Když se koukáš na čemu úplně jiným. Ano, a přesně jak Martin řekl, jak před zápasem řekl, že to bude právě do soupeřů, tak se mu to povedlo. 1-0 získáváme první bod a umíme se vedení naši moci. Vykučené fotky Petra Svátka znamenají první bod hostí a hosta je formálně Jelena. Podává Vela Murna. Velmi chyce zahrál Martin Pletkač a získává druhý bod a naši bod se uznají vedení 2-1. Podává Martin Pletkač. Petr Nesládek, když postupně zablokoval hostující borce a získává třetí bod, naše borce vedou 3-1. Vystává čtvrtý bod a naši borci se vyměnili 4-1. Připomíná nás to. Spartak! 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 Nevím, asi volej. Hosté si žijí na rozdíl dvou bodů 2-4. Inga Sachl a snížil na 3-4. Čakovice! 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 A naši Sergejové vědí 5-3. Ano, a stojící za to všechno sítě, naši borci se vyměnili 6-3. Naši borci se zase nedohodli. Hosté stíží na 4-6. Pojďte rozdíkli na skupy. Čakovice! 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 Čakovice!
Ano, míč z nohy nevidí, takhle končíš autu. Naši potřebuje 7-4 mají zpátky svůj přívodový náskok a to dává Martin Pekač. A Vinga se prodává souboj na sítí, získá pátý bod a snižuje na 5-7. Tam nebo si jenom tu hlinu. To je ono. Brahej, nebojš se, brahej! A navíc končí opět autů, kdy naši borci získáme vesmý bod a vedeme 8-9. Na svůj věk získává 9. bod a máme přizrovní na sobě 5. Po skaženém předměstu se získávají 6. bod a podává za odbuna. Poslední žijí na 7-9, podává opět to dolovu, mám pojďte to zvukně naše duky. Spartak! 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 Yeah! Zároveň kde Martin Pekač projevil svou zkušenost a Petr Nestále nešla po balón, takže 10. bod, první se získá v roce 10-7. Velmi si toho zahradil odbunám přes bloky Petra Neslátka a získá na první bod. Ostatní nevědění nebylo. Ano, krásnou smeč. Zaznamená Petr Neslátek srovnává 1-1 a získáváš první bod v tomto setu. Ale už mám nekompromisně zakončil na 2-1. Ahoj. Tak jestli jste se a naši potřeba ujíme na 1-3-2.
Míč z nohy do Rybovaná, skončil zápas. A teď je ze stejného místa končí míč, dopadl míč z domu Vypka Safra a znamená to čtvrtý bod našeho týmu a dvou budou mít nás od 40 a podává ty plekač. Využil volného prostoru na půli soupeřů a získává pátý bod, 3 bodový náskok, 5-2. Hosté si berou oddechový čas. Krásný, krásný, jede, pojďte, jede. Tím pádem celý zápas. Po 1-10 na medaile jsou naši borci.